dneska, dneska zrovna fakt jsem strašně chtěl být mamá. Všechny ty tři filmy jsou slavné, já jsem ani neviděl. Pekný, pekný podvečer, vážení priatelia. Som rád, že ste prišli, som rád, že sa stretávame na podujatí, ktoré pripravili v spolupráci knižnica Václava Havla a Slovenský inštitút v Prahe. Je to podujatie, ktoré smeruje do minulosti, smeruje do československej minulosti, takže je na mieste, že to podujatie pripravili dve inštitúcie, jedna z Prahy, jedna pôvodom z Bratislavy. A tému toho podujatia poznáte. To, ako tá téma dopadne, sú tam tri možnosti. Čo sa týka 70. a 80. rokov, to uvidíme po skončení našej diskusie. Tá diskusia samozrejme nebude len medzi nami štyrmi, ale medzi nami všetkými. A určite bude pokračovať aj po našom tomto stretnutí. Ja by som dal slovo moderátorovi diskusie, pánovi Janovi Macháčkovi a tým pádom aj žezlo diskusie preberávam. Nech sa vám. Děkuju a za předání teda žezla a zároveň vítám pana ředitele mezi panelisty tentokrát, který tady bude zastupovat ten slovenský vás a slovenskou zkušenost. A na úvod bych asi rád řekl, že když jsme vymýšleli tuto debatu, tak vlastně jsme vůbec netušili, že spousta lidí to téma bude vnímat, nebo dokonce se musím přiznat, že mi to vůbec kdo vyčítal, že jakoby toto téma otvírám, že jsme nemá otvírat, protože teďka to někdo chce jakoby využít mocensky a zneužít mocensky, tak já za nás můžu odpřísáhnout, že my jsme skutečně mocensky tak uvažujeme a vymýšleli jsme to jako obvykle v hospodě po minulém panelu, který byl věnován tématu vyznamenávání disidentů a ideho, řekněme, což Petruška si nebude souhlasit, odškodňování, ale jsme potom s Milošem Reichertem s Petruškou, s kterým jsem seděl naproti literární kavárně, vlastně diskutovali jsme na toto téma, které mimochodem i zase z pohledu knihovny Václava Havla, která se stará o odkaz Václava Havla, je to téma bytostně havlovské, protože víme, že vlastně jako Václav Havel podle mě jako první začal používat ve svých esejích výraz posttotalitní režim, nebo ve své eseji moc bezmocný to použil, pro ty podmínky, které tady panovaly v 70. letech a přestože to psal tady v polovině 70. let, tak dalo by se to aplikovat pochopitelně na léta 80. Tím se ale zároveň si nemyslím, že by se to logicky třeba vylučovalo to, že něco označeného posttotalitní, že by se to úplně automaticky vylučovalo z té množiny toho totalitního spíš. On se pokoušel definovat nějaká konkrétní specifika toho, to znamená ty prázdné rituály, to, že přitom předstírám, že co si věřím a tak dále. No a v té hospodě, proto tady je třeba taky Jirka Peňas, tam zaznělo něco z zajímavého, pozorované pohledy na věc. No ne, protože Jiří třeba mluvil o tom, že jedním z podstatných aspektů totality je jakési záměrné vytváření bezčasí a ta jeho vůle mi přišla velmi zajímavá, takže o tom tady určitě něco taky řekne. A já bych možná na úvod požádal každého panelistu, aby pronesl krátký, řekněme 5-8 minutový příspěvek. Potom se budeme chviličku diskutovat mezi sebou a pak samozřejmě otevřeme debatu všem,
že jste přišli a ještě jednou vás tady vítám, jsem rád, že jste dorazili, kromě panelistů, samozřejmě vítám publikum. Takže já bych asi pro začátek dal slovo profesoru Šustové. Ano, protože já jsem to svou rouhačskou otázkou, jestli to teda fakt bylo totalitní, trošku způsobila. Já jsem vycházela z toho, že ta totalita je, že se stát dělá totální nárok. A měla jsem pocit, že v 70. a 80. letech už ten nárok prostě totální nebyl. Ale to byl takový spíš pocit, a o tom jsme se s Jirkou hádali asi půl druhé hodiny. A musím říct, že po tom, co jsem zažila v médiích v posledních týdnech, takže to pro mě byla velká a příjemná úleva, že se člověk může s někým hádat a neznamená to, že chce nebo zavraždit, převzít moc ve státě a nic takového. Nicméně, náhodle mi přála a já jsem začala překládat dneska text knížky, nové knížky, Applebaumové Volak, a ta právě začíná touže úvahou o tom, co zda ty režimy byly nebo nebyly totalitní. To mě pobavilo, říkal jsem si, že zřejmě teda se to vznáší ve vzduchu, že to není tak úplně svévolná myšlenka. A v tom úvodu je mimo jiné, protože slovo totalitarismo pochází původně z italštiny, bylo myšleno v Itálii, a Benito Mussolini v jednom svém projevu totalitu nebo totalitní systém definoval. A definoval ho slovy, že to znamená, že je všechno uvnitř státu, nic není mimo stát a nic není proti státu. Takže já vůči tomu totalitnímu režimu v 70. a 80. letech opřena o autority namítám, že tady ale bylo mimo stát. Tady byl třeba výbor na obranu nespravedlivě stíhaných, to bylo 30 lidí, kteří běžně publikovali v zahraničí. Bylo tady víc než 1500 signatářů charty 77. Byla tady od začátku 70. let, tady byly velké samizdatové edice, které, nebo jejich strojíci, nebyly to vždycky autoři, měli to byly třeba docela vazač, byli občas persekuováni, ale většinou prostě ten samizdat fungoval, stát o tom věděl, státní bezpečnost o tom věděla a v podstatě to bylo tedy něco mimo stát, co na tu společnost působilo v rozsahu, samozřejmě, jaké to bylo možné, ale třeba Charta nebo VOMS prostřednictvím zahraničních rozhlasových stanic působily na velkou část obyvatelstva a přes různé zásahy to de facto stát nechával působit. Čili to se z té definice, kterou jsem tady uvedla, vymyká. Abych tedy nebyla osočena, že fandím minulému režimu, nefandím minulému režimu a nemyslím si, že by ten normalizační režim nebyl opravdu zavržený hodný. Pro mě to je nejstrašnější, co jsem poznala. Já jsem 50. leta zažila jako malé dítě a mám pocit, že pro morálku společnosti to se tehdy podařilo zlomit, ale v těch 70. a 80. letech si myslím, že to bylo ošidnější, že to bylo plíživější, takový jasný slovo. Takže to nemá být obhajoba toho režimu nebo toho období, jenom nevím, myslím si, že by bylo dobře, jak si ta dvě období nějak rozlišovat a ne je brát v celku. Děkuji Petrušce a dám mi teďka slova Nice Šamatové. Co mluvila Petruška, nebude aspoň z mé strany k dodání mnoho nového, snad jenom, že já osobně se čím dál tím víc přikláním k tomu, že se snažím tu
tu zkušenost, kterou mám, popisovat slovy neideologickými. Snažím se maximálně popisovat zkušenost jako v těch jevech, v níž se projevovala. A samozřejmě je pro mě před závorkou, že ho také považuji ten systém, tak jak jsem se s ním já seznámila jako politický člověk v odporu až tou okupací v roce 68, tak jak jsem ho pak poznávala, jako relativně vlastně ještě dost mladá osoba, tak byl tehdy nepřijatelný a toto hodnocení zůstává jako vlastně do dneška. Složitější je to samozřejmě, já jsem růstala v 60. letech jako a jaksi 50. leta jsem s nimi tam se seznamovala až jako zejména v roce 68, když se jaksi vyjevilo mnoho věcí, které do té doby nebyly diskutovány. Takže to, že 50. leta jsou také pro mě vlastně historickou látkou, kterou jsem se potom snažila hodně pochopit. A celá léta, už v těch 70. a 80. letech, jsem opravdu vyvíjela docela značné úsilí, abych skutečně pochopila, jak se ty věci děly, ale není to něco, s čím bych měla bezprostřední osobní zkušenost. Takže to mám ze 70. a 80. lety. Já to osobně nazývám nedemokratickým režimem, nespravedlivým režimem, který porušoval jako systematicky lidská práva a svobody, ale souhlasím s tím, co říká Petruška, že existovalo mnoho nik a mnoho prostředí, která se chovala autenticky a dokonce bych řekla, že i součást té jako kultury, která byla nějakým způsobem jak se závisela na tom státu, se projevovala mnohdy poměrně autonomně, jak ve výtvarném umění, tak i v jiných sférách, takže ani tam ten nárok toho státu nebyl úplný, i když ti lidé třeba byli zaměstnání i vlastním státem, což my jsme v těch našich svobodných projevech nebyli. Jo? My jsme museli být tak někde zaměstnaní, protože jsme museli něčím uživit. Ale to, co jsme dělali, jako kdyby jako ten projev té svobody, tak tam jsme nebyli zaměstnanci toho státu. Ještě jsem chtěla říct, že myslím si, že těch 40 let bylo velmi různých, i když samozřejmě určité systémové rysy to prováděly úplně celou dobu, jako, ale pokud jde o atmosféru společnosti a o tom, jak se v té společnosti žilo a jak se lidi subjektivně jako v tu chvíli cítili třeba jako svobodní nebo nesvobodní, tak ta doba těch 40 let je prostě velmi rozdílná. Já bych možná o to jenom na chviličku vstoupil, že jeden argument říká, že to nešlo poznat, jak se dopředu, že ty 70. a 80. leta budou, že ta represe bude tvrdší, že za začátku 70. let samozřejmě, co se týká i tvojí rodiny, se lidi právě báli, jestli se ta 50. leta nemůžou nějakým způsobem opakovat, jestli ty rozsudky nemůžou být podobné a teprve po pár letech zjistili, že asi ta situace už je skutečně jiná, cítili to na vlastním kůži a dneska se nám jaksi s luxusem pohledu zpět zdá, že to přece bylo od začátku jasné, že už to je jako daleko měkčí režim, jestli k tomu nechceš něco. Jednu větu, to vlastně, když jsme se jako začali trošku zahrávat s tou opoziční činností a vlastně první lidé ještě před náma jako se dostali do vězení, tak si pamatuju, že jsem věděla vlastně o případu Petrušky, což a mého muže, ale prosím vás, on nebyl, jako já jsem tou dobu neznala, jako jo. Tak to byl první proces. A pak si pamatuju takovou věc, že v letě 71 odsouzili Steina a nějaký lidi okolo a věděla jsem, že otec ty lidi znal osobně a oni dostali 10 let. A to si pamatuju, že jsem si říkala, aha, jako tak. To je hodně, jako to je hodně. A taky když mě zavřeli,
jako úplně ty první vzpomínky, jako když jdete tam a nevíte teďka, co vás čeká, jako jak budete spát a jak to bude druhý den, tak tam jako určitá úzkost si vzpomínám jako právě pod dojmem těch informací, jako o těch 50. letech, jako byla, než vlastně osaháte, jak to vlastně vypadá, že to sice je velmi nepříjemné a ponižující a má to celou řadu atributů opravdu, jako, které bych nikomu nepřála, ale že se to dá vlastně nějak jako, přežít. Ve zdraví v podstatě. Děkuju, já bych poprosil teďka Ladislava Snopka. Já musím na úvod povedať, že napřík tomu, že Československo byla jedna republika, tak problémy s toho, alebo boja s totalitou, alebo rezistenci voči posttotalitě byly úplně jiné v Čechách, jako na Slovensku. Slovensko fungovalo v jiných principoch, naša mentalita je trošku odlišná od racionálnější, kolektivně uvedomelejší mentality českého národa, který přece jen má za sebou jistý kolektivní intelektuální vývoj. U nás je to čosi, čo sa malo diať niekedy, keď sa to dialo plynule od 20. do 60. rokov, či tak sa to dialo slobodnejšie a skôr. Takže u nás to fungovalo v takejto emotívnej polohe, u nás disent neexistoval, tých zopár disidentov nemôžeme nazvať disentov, pretože keď niečo nazveme treba s disentom, tak to musí byť nejaký kolektívny prejav, to musí byť niečo, čo je definované viacerými postojmi a čo má istým spôsobom aj také ľudové povedomie. Čiže u nás boli disidenti, ale nebol disent. Po prvé, po druhé, dá sa hovoriť o šedej zóne. To je čosi, čo fungovalo medzi reálnym socializmom a nezávislosťou od neho. Čiže čosi, čo chodilo cez deň do práce, často do práce, ktorá zodpovedala vzdelaniu. Čiže neboli to vždycky len kuriči, umývači, okien, ktorí nemohli robiť svoju profesiu. Často to boli ľudia, ktorí fungovali o svojich neideologických profesiách. Ja som bol archeológ, tak práve Gadová rímska ideologicky nekomunikovala ničím so socialistickým realizmom, takže popri tom som realizoval projekty nezávislej kultúry, ale nikdy by som to nenazval disidentským snažením. Aj z tohoto aspektu treba pomenovať Slovensko 70. a 80. rokov, že skôr v oblasti kultúry sa niečo dialo a to len v oblasti výtvarného umenia fungovala istá súvislá vrstva umelcov, ale oni tiež to boli disidenti, oni len tvorili iné, realizovali sa v iných smeroch výtvarného umenia, ako bol socialistický realizmus. Čiže oni sa nedá hovoriť, že umenie proti totalite, ale umenie napriek totalite. Tam niekde by som to definoval v tej podobe toho slovenského akéhosi kolektívneho prejavu vzdoru alebo rezistencie. Tu by som ešte chcel povedať, že 50. a 60. roky, z ktorých sa potom odvinuli tie zvláštne 70. a 80. roky, vlastne 50. roky boli totalitné, štát sa správal represívne, ale voči svojim predchádzajúcim nepriateľom, voči tým, ktorí nebojovali s tým štátom počas 50. rokov, ale boli potrestáni za to, že bojovali alebo boli iného názoru, ako bol ten vznikajúci socialistický štát ešte predtým, ako vznikol, že? To bola cirkev, to boli intelektuáli, ktorí aj keď z prvoti budovali komunizmus, tak postupne odpadávali od tej ideológie, ktorá kryštalizovala do takejsi čistej podoby. 70. a 80. roky vlastne boli dôsledok toho, že ten režim, jak prešiel 50. rokmi, sa ako keby zmocnil istej sebareflexie, najmä po odsúdení stalinizmu. A tí, ktorí uverili, že ten režim je samoobrodný, alebo začali tomu veriť, že mohol sám seba zmeniť,
v 60. rokoch, tak potom zase on je jako vonkajší nepriateľ, postihnutý v rokoch 70. a 80., ale už nie jako tvrdá represia, protože to už nebolo, povojnové obdobie, to už neboli vojnoví nepriateľia. Čiže ten postih bol plný nejakých interakcí, z ktorých sa my teraz nevieme vyznať, pretože ľudia na Slovensku nikto nesedel dlho, tak ako sedeli v Pasevi, ale boli to skôr vyšetrovačky 24-48 hodinové, boli to bežné obštrukcie, keď sa niekomu zobral pás, keď sa niekto vyhodil zo zamestnania. V porovnaní s dnešným bežným životom, keď sa to stáva veľmi jednoznačne, je to občas až kuriózne, že za jazzovú sekciu sa zasadilo kvôli istým persekúciám toľko medzinárodne uznávaných osobností. Dneska sa za akýkoľvek odpor alternatívnej formy nejakých rokových aktivistov zasadili, lebo vymlátia pankáčov, policajti po koncerte, tak ich vymlátia. No, sú to iné kritéria. Je to aj iná doba. V podstate tá doba je iná tým, že ten štát nemasíruje kolektívne to vedomie ľudí voči ich slobodnému prejavu a každý ide so svojou kožou na trh a má šancu sa brániť voči toho, čo vtedy tá šanca nebola. Vtedy proste niekto dostal tú nálepku a mal ju napriek tomu, či spáchal alebo nespáchal niečo, čo tomu štátu nevyhovovalo. Čiže Slovensko, keby som mal rekapitulovať, je krajina, ktorá fungovala na báze ostrovov pozitívnej deviácie, čo boli vytvarníci, ochranári, kde tu nejaký literát, kde tu nejaký herec, sociológ a dokopy smerovali potom k tomu novembrovému dnešnému revolte. Ale vidím to ako nie totalitný režim, teda na Slovensku určite nie. Děkuju. Zase malá vstupka. Mně se trošku zdá, že, nebo není to teda asi jenom moje interpretace, kde jsem na to narazil, že možná ten výraz totalitního totáč někdy používají lidé automaticky díky tomu, že se tím jakoby hájí své chování v 70. a 80. letech, kdy jako chtějí říct, já jsem nic nedělal ani proti režimu, ani vlastně nic autentického, protože byl totáč, tak se nedalo přece dělat jako nic, ale možná je to hloupost. Jinak samozřejmě těch akademických definic a teorií je spoustu, ale nejsme tady na akademický půdě, že jo, ale prostě jsou asi mnohé aspekty, jako že je ústavně zakotvená úloha vedoucí vola komunistické strany, že jo, je povinnost pracovat a takovéto aspekty, které asi by svědčily o tom, že v určitém směru ten režim nějaké totální aspirace měl. Ale taky si nemyslím, že myslím si, že právě určitě se vlastně, což je důležitý aspekt, že se nenaplnila taková orwellovská vize, že budou vznikat režimy, které budou kontrolovat dokonce lidem, co si myslí, ale myšlenkové policie a tak dále, že to naopak, co se tady v 70. a 80. letech dělo, bylo založeno na tom, že je přece úplně jedno, co se kdo ve své hlavě myslí a dokonce i doma ve svém rodinného stolu si může každý říkat, co chce, hlavně když předstírá v těch rituálech navenek, pokud má nějaké ambice, že tomu ještě jako třeba nějak jako věří nebo na tom participuje, tak teďka je to také nás. No, já mám především tu nevýhodu, že jsem v době, když se tady mluví na konci té doby, tak to jsem byl opravený mladík, ještě z vlasy, byť jsem si teď uvědomil, že už jsem splodil dítě, takže jsem zase tak mojí mladík neprodlal, mi třeba 20 let. Věci. Já nevím, proč se toho pojmu totalita opát. Samozřejmě, že to byla jiná totalita než v 50. letech a byla zase jiná než v 60. letech, kdy ta totalita nějak postupovala, ale ta základní věc, ta intence státu ovládat společnost,
ta státu, který se který byl stotožen se stranou, tak ta zůstávala platná po svou dobu. Ona samozřejmě už byla ta totalita nějak dělala, nebo nemohoucí, nebo nemohla tím myslím vychápat všechno obejmout, tak to prostě nechávala být, ale konec konců všechny ty případy, oniž byla Petruška, byly vlastně nějakým způsobem stát je opustil, ale nechtěli opustit. Stát si nárokoval neustále, byly tady obrovské segmenty společnosti, které nebyly takové, nebyly ponechány nějaké lhostejnosti, školství, kultura, vůbec ideologie, tak ty byly prostě se do roku 89 téměř neměnily, byť samozřejmě nějakým způsobem to slábilo, něco ta ovládající část té společnosti taktizovala, musela dělat nějaké ústupky, ale byly to ústupky nikoli, že by opouštěli tu svoji podstatu, ale byly to ústupky naopak podle něco musíme změnit, aby všechno zůstalo zachováno. Já jsem se věnoval literatuře v posledních 10 letech, ale když teď měl mluvit o literatuře, tak specifikum československé situace, možná ne slovenské, slovenská je samozřejmě z části jiná, české byla, že index zakázaných spisovatelů někdy z toho 81 zůstal platný, jako to 89, až zase na nějaké takové výjimky, ti, kteří zkrátka se na ně dostali v tom začátku 80. let, tak prostě přestali být personami non grata až 18. listopadu. Ty převodové páky, jako svaz spisovatelů nebo tak ty do poslední chvíle v podstatě drželi tu ideologii té rané normalizace, čili toho nástupu, toho nekonzervativnějšího, toho, co teď bych mohl nazvat reakční, nebo takové rigidní, jo, a samozřejmě, že mohly mezi tím být věci, které jsou, dejme tomu, esteticky hodnotné nebo tak, ale byly přesně určené tabu, na které se jak námětové, přes které se nedal přistoupit, tak samozřejmě i jmené, i personální. Emigrace, respektive exil, prostě do 89 téměř neexistoval. Teprve až na konci, až v posledních 2 letech začaly takové jakoby náznaky, že existoval například Hostovský nebo Boskovec, ale už ne Škodecký. A připadá mi jako jeden z typů totalitního státu, je například totálně vymazat žijící, dejme tomu jiné, žijící prostě předstírat, že určitě lidé neexistují. A to se tady řešilo až do posledních chvíle. Já si myslím, že pochopitelné, že to nebyla avariáda v takovémto běžném slova, v tom literárním slova smyslu, jak je znázor, jak je popsal Orwell, anebo že to nebyla Severní Korea. Samozřejmě, mimochodem ovšem, pravděpodobně vzkyky Československu bylo do poslední chvíle posledním spojencem severokorejského režimu, kým já jsem tady byl někdy 1988 na poslední návštěvě. Čaučesko byl vlastně poslední spojenec z tohohle státu. Takže když se, ale pochopitelně v té době jsme dýchali a chodili jsme do hospody a bylo plno zábavy taky samozřejmě. Pochopitelně, že jsme se nechovali jako mravenci, nebo to by já, byť jsem tehdy studoval a hledal jsem způsob, jak tomu státu škodit, jo? Nechtěl jsem dělat starost své mámě, takže jsem nechtěl být vyhozený ze školy, jo? To byla taková prostě taktika, kterou potom ty člověk říkal, jestli za to stálo. Mluvím o tom 87 až 89, dejme tomu. Nevím, jestli jste nesouvislé řeči něco, Mně by se líbilo, kdyby si ještě pohovořil o té své teorii, která se mi líbila, toho bezčasí a té cyklenosti. Samozřejmě, že ideálem toho státu bylo zrušit jakýkoliv pohyb, nebo jakýkoliv dějinný pohyb, o tom Havel tomu to vypíše, ale který se skutečně, zvlášť v 70. potom 80. letech na to ta společnost jako skutečně přeci jen
už na to tak neslyšel, nebo už to prostě asi tak nešlo. A v 80. letech to lidi mimo disidentské, mimo Prahu, to byly de facto události, které poučovaly rytmus jejich života, nahradili to církevní rok s těmi církevními svátky, nahradili režimní svátky. 9. máj, MDŽ, 9. máj, SNP, tyto svátky se režimně, se ideologicky slavily a já jako chlapec z malého města v pohraničí jsem skutečně se těšil, že bude SNP, že bude film pro pamětníky, kde bude nějaký partizánský film a bude kolem toho přímý přenos z Banské Bystrice například a potom bude a Gustav Husák bude mít narozeniny a tak dále. Toto myslím si, že mělo výrazně, to nebyla věc, která by se tomu režimu nepovedla. A to byly roční svátky a do toho samozřejmě potom byly cyklické ty svátky, ty slavnosti typu Spartakiády jednou za 5 let, do které se zapojil celý národ. Skutečně, až na těch menších městech by možná ne, ale na menších městech prostě skutečně se hromadně cvičila. Samozřejmě lidi prostě se si to cvičili a proto učili svý pozitivní věci, ale ty věci byly jednoznačně napojeny do té semantiky toho totalitního režimu. Spartakiády, samozřejmě siestrany, které byly taky prostě provázeny tím, že se masivně se mobilizovala společnost před sjezdem strany. Jo? Prostě se všichni přijímali závazky, všichni se posílali své delegáty, setkávali se s delegáty a prostě měl ten rys, ta ritualizace toho života. S jedné strany potom samozřejmě kulatá výročí 45. roku, 48. roku a tyto všechny věci byly neustále přítomné v té společnosti. A pochopitelně, že underground dissent a tak dále to nestalo. Tak by to nevnímal, nebo prostě spousta lidí to nevnímal. Ale nevěřme tomu, že spousta lidí toto nepřijímalo jako nějaké náhradní religiozitu, jo, která samozřejmě byla pseudoreligiozitou, byla to religiozita totalitního státu, který chtěl ovládat myšlení do poslední chvíle. Odnívám se. Ale k tomu by som dodal, jak ste spomenuli tie výročia, ako modifikovali skutočné historické udalosti, napríklad Slovenské národné povstanie dodnes má teda v našom slovenskom vedomí úplne inú podstatu, ako skutočne malo. Dodnes si myslíme, že to bol boj proti Nemcom. Nie, to bolo plánované ako občianská vojna, lebo žiadna nemecká armáda, keď sa povstanie pripravovalo, na Slovensku nebola. Čiže to je ďalší rozmer, ktorý tí komunisti z takého trochu nacionálneho hľadiska odrazili tú pozornosť od skutočnosti, že tí Slováci mali bojovať proti Slovákom a nie proti Nemcom. No dnes je to v slovenskej spoločnosti brané ako protifašistický odboj, ale proti Nemcom. Oni bojovali s Nemcami, ale ty prišli až... Mne to ešte znehucovalo, teda ja som tam měl toho takovou odstup od toho, že to byl konec krásný. Ja som věděl, že jaké jsou, že se nebude, tak prostě taky jeden se rozhodl a to mi bylo velmi protivný, takže jsem z toho začal být melancholický. Ale samozřejmě ještě další věc je, že to souviselo s tím, že v čele toho státu stál Gustav Husák, jako tedy jako účastník slovenského národního povstání, jako legendarizovaný účastník slovenského národního povstání, což je potom věc, kterou člověk jakoby vnímá, nicméně jako mladý chlapec nepochybně nějakým způsobem dráže u nám, že tedy naším prezidentem je člověk Jimse, jenže je jistým způsobem hrdina a zapojil se tam do slovenského národního povstání a těch detailích se dozvídal člověk až potom. Že je to opravdu. Jistě, ale ani slovo samozřejmě o jeho 50. letech, o tom, že byl zavřený, o tom, to vlastně si doposupám to, že jediný z tím, který jsem slyšel, že si naši vyprávěli, z toho dětství, kde zůstal, že v 70. letech se v televize zavedla ty filmy pro pamětníky a teď si úplně mě vytáhlo před nedávnem, že máma, nebo táta říká mámě, že se vyprávěj, proč vlastně dávají ty filmy pro pamětníky a proto je tam dávají ty filmy, aby je mohl vidět Husák. Protože je 50. let nevědělo. Proto to byly samozřejmě filmy, většinou 80% z nich byly filmy z 50. let. No já bych trošku scénu polemizovala, protože
když říkáš, všichni podepisovali závazky, všichni, já nechci říct, že byli výjimky, že ne, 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 ne. Počkej, já nechci říct, že byli výjimky, že byli lidi, kteří to nedělali, ale mě by zajímalo, a to si nejsem jistá, jestli je nějak zpracovaný, obávám se, že nikoliv, nakolik to bylo jako doopravdy, jo, že třeba já se pamatuju, že doba předvánoční pro mě znamenala, že se celá rodina sebere a bude se stoupnout do fronty na mandarinky, protože každý mu prodával jenom kilo. Protože mandarinky nikdy jindy, než jsme se Mikulášem a Vánocema nebyli. Jo? Je taky pravda, že při nejmenší v 50. letech, a nevím, jestli později, protože jsem to nesledovala, neuměla jsem to rozlišit, takže při různých příležitostech bylo všelijaký zboží, zejména šlo o potraviny. Ale možná i spotřební, nevím, to jsme nic neměli, takže jsme nic nenakupovali. Ale já mám pocit, že v těch 70. a 80. letech už vlastně to byl takový stroj, který měl na prázdno, že ty závazky stejně nic neznamenaly, jo? Že pro ty lidi ani neznamenaly, že to udělnický hnutí, který možná patrně bylo spojený s nějakým třeba nadšením nebo důvěrou, tak to, že všechno vyčichlo. Ono tam totiž mezi tím jsou ještě ty 60. leta, který jak si z té definice by se asi dali označit za to celé období, jo? No právě, a teď je otázka, co tím myslíme. Jestli tím myslíme ten systém, anebo jestli tím myslíme míru útlaku. Protože v 60. letech celý ten, dejme tomu, obrodný proces, celý to oživení kultury, to se všechno odehrávalo perfektně uvnitř státu, uvnitř komunistické strany, uvnitř jiného středního výboru. Jo? A museli to teda dát v doletě, až potom ty vojska, kterým se to přišlo. Protože v rámci toho systému... Ustupující totalita nebo totalita, která sama sebe potírá. Jo? Prostě to může nastat reformující se režim, který v určitou chvíli změní svou kvalitu. Jo? Takhle končily diktatury latinskoamerického typu a španělská, tak chilská například. Chilská prostě skutečně... Nebo španělská, tam myslím, že se to stalo, že někdo umřel, nebo prostě Franco, nebo tak, ale všem naše zrátky, to bych řekl, to je totalita, která, osvícená totalita, která sebe sama, kdyby byl na prostor, tak by sebe sama pravděpodobně přivedla na jednu kvalitu. Možná by se demokratizující se totalita. V 70. letech to byla, v 70. letech znovu tuhnoucí totalita a v 80. letech zděrává. Nebo já nevím, jak se mu říká, že něco trouchtivějící totalita. Tak ona prostě by neměla sílu, protože neměla sílu, kromě toho, ještě důležitá věc je, protože se začal rozpadat celý totalitní blok. Především Sovětským svazu, tak prostě to už se to netroufla, ale kdyby mohla, ta ideologie, prostě ta vládnoucí ideologie by mohla, tak kdyby byla při síle, tak by jí znovu ráda utušila. Já len malou vsuvku napadlo má, že možno pri definícii toho, či je režim totalitný, alebo nie, treba brať do úvahy nielen úmysly tých, čo vládnu, ale aj spôsob, akým ten ľud, alebo tí občania na to reagujú. A tam možno je tá ťažká interpretácia, lebo tí, čo vládli, tak ich hesla boli tvrdé a jasné. Tí ľudia na to kašľali, viac alebo menej. Teraz nám to robí problém, pretože keby na to nekašlali a začali s tým bojovať, keby neboli pokrytci, tak proste vzniknú bojovky, vznikne krvavý odpor a bude sa to brať vážne. Ale tí, čo to hlásali, to nebrali vážne, tí, čo to mali brať vážne, to ako ľudia nebrali vážne a vznikol teraz pre nás definitívny problém, ako to napomenovať. Je to až taký... Nebo konsensuální totalita. Jo, dokonce prostě existují režimy, velmi zavrženíhodný, které můžou mít značnou podporu svého obyvatelstva. Můžou existovat za velmi zavrženíhodný režimy, které mají značnou podporu svého obyvatelstva. Koreje. To nevíme. O Koreje bych si nebyl jistý. Teda, jo? To vy jste tam byste vážně. Ale nevidíme jim do hlav. Skutečně nevidíme jim do hlav a možná mám dostatečně limity na to, aby
by se s ním stotožňovali. Mě tady napadla taková vzůvka, když Jirka tady vzpomínala to dětství, tak já se taky vzpomínu, že ta Spartakiáda na mě působila úplně jako přízračným právě dojmem tím severokorejským, ale než jsem si věnoval, já jsem, no, právě já jsem věnoval jako blízko toho stadionu, jako to mě úplně jako úplně upřímně přišlo přízračný, ale pak jsem byl úplně v šoku, když jsem jako teenager se dozvěděl, že ten Trahovský stadion, největší stadion na světě, mimochodem, který pro mě byl symbolem té severokorejské přízračnosti, postavil Masaryk pro Sokolské světy. Ale vůbec ta Spartakiáda je samozřejmě strašně zajímavý fenomen. Mimochodem, historik Petr Houbal, který by se hodil na tenhle panel, ale určitě ho někdy pozveme, taky teda z disidentské rodiny, mimochodem, tak ten se Spartakiádami, dějinami Spartakiády zabývá profesionálně, je to velmi, o tom velmi zábavný mluvit a určitě bychom s ním mohli někdy něco uspořádat. Ale není tady, tak to je jenom taková šutka, ani člověk slyší, co dodat. Ani ne. Já jako řeknu, že mně se ten termín totálně nezdávě, opravdu nezdávě dost výstížný pro tu svoji expresivitu, a protože to je jako jedno slovo, do které je opravdu obtěžkáno tolika emocemi, proto, ale to je jediný důvod, proč já jako se radši zaměřuju prostě na popis a snažím se věci vyhnout tomu. Zajímavý, já jsem se ptal teď jedné Němky, jak se v Německu označuje nacistická vláda a diktatura. Prostě jako se mluví nacionalsocialistické diktatur, když chtějí to nanikají, já jsem si všiml, že jsme nanikají pomníci, že například Herrschaftsgrauens, nebo Gewaltherrschaft, čili vláda hrůzy, nebo násilná vláda. Ale to prostě zdaleka samozřejmě nesedí. Ale to samozřejmě nesedí pro naše 70. a 80. leta. Nicméně tam se nacionalsocialistická diktatura je termín totalita pravděpodobně nikoli. No jo, protože to skutečně mělo ještě tu formu diktatury ve smyslu byl diktátor Führer a byl v čele stát, byl to násilný stát, který se nedal svojí násilnou podstatou. Což tady ten režim Sokolsky režim tuto svoji násilnou podstatu de facto skrýval, nebo jí chtěl co nejvíc jaksi odsunout do pozadí, nicméně ji občas uplatňoval. A já jsem chtěla říct, že je vlastně nepřipadá až tak důležitý, jak si pojmenujeme, mě nejvíc irituje, že snaha je jaksi uzákonit. Jo? A to je celá ta historie těch zákonů od 93. roku, zákon o ústru, zákon o třetím odboji. Prostě to znormování, které potom opravdu už je velmi obtížné v tom hledat tu realitu, pokud to máte znormováno. Jako třeba poslední případ je, že si začne v tom posledním konfliktu kolem ústru, prostě začnou být ataky na Petrušku Šustrovou, protože byla, jako tehdy se hlásila jaksi k levici, na Prečana, protože byl v komunistické straně kdysi dávno a už se úplně převrací hodnoty, proto já jsem tady v jiné debatě říkala, že já si myslím, že pro tu společnost by bylo daleko zdravější, kdyby stavěla to úsilí třeba té minulé opozičních skupin na pozitivním vymezení jako úsilí o lidský práva, o svobodu, o demokracii a nikoliv proti komunistickému režimu, jo? Nebo nikoliv proti komunismu. Že tento jazyk by byl daleko jako více sjednocující, než ten antikomunistický diskurs je vlastně vylučující. Jo, on může ve své nejagresivnější poloze opravdu jako vyroučit strašně velké skupiny lidí, kteří třeba i proti byli statečnější než ti, kteří dneska vylučují. Třeba Petr Nečas, je to jako nevadí, dokud nezačne jako být agresivní, ale Petr Nečas se určitě, pokud vím, žádnou zvláštní statečností nevyznamenal a útočí dneska na lidi, který se tou statečností vyznamenali. A umožňuje mu to v
ten pojem komunismus, antikomunismus, jo? A to jasně zanormování. Antikomunismus je dobrý a komunismus je špatný. A vlastně přes ten jazyk, jo? Tady nebo ten jazyk. A proto já bych se prostě těchto pojmů pokud možno vyvarovala a popisovala bych to, kde je ten konsenzus, to je ten diskurs lidskoprávní. Jo? Když popíšeme nějakou situaci, tak všichni se shodneme, a shodne se s váma i ten bývalý komunista, že prostě zavřít lidi za to, co si myslí nebo co napíší, je špatné. V okamžiku, kdy to začnete pojmenovávat jako ideologickým jazykem, tak vy ho vymezíte a vyautujete z toho možného budoucího konsenzu. Jo? Takže toho. Komunismus bez potlačování lidských práv pravděpodobně nemůže existovat. Tudíž snaha pro obnovu nebo rozvoj lidská práva prostě nutně musí se týkat tedy jakéhosi zápasu s komunismem. Co to je komunismus? No, ano, dobře, tak s tím komunistickým režimem. Ne, tak pro mě. To jako bychom si měli říct. Marxismus, nacistický režim je režim, kde vládne nacistická strana. Komunismus, komunistický režim je režim, kde vládne komunistická strana. Jo, to říkám bez nějakého hodnotícího měřítka. Jo, to říkám jako označení. Jo, a no, právě to, co Hanička říkala, ono to zasahuje do té politické sféry a ta politická sféra přece se vyznačuje tím, že nemá zájem o konsenzus. Jo, to jsou prostě jednotlivé strany, jednotlivé postoje, které spolu bojují. Jo, takže potřebují k tomu teda ty nástroje. My jsme, vůbec celá tahle debata se vyvinula z toho, že Honza Macháče říkal, já jsem proti ničemu nebojoval. A já jsem říkal, no, já teda nemám vůbec moc ráda to slovo bojovat, ale v tomto smyslu asi prostě, nebo když jsme psali ty sdělení, pokud se dá označit za bojování, tak jsem asi bojovala proti tomu režimu, který jsem považovala za nespravedlivý, protože lidi zavírá a pronásleduje za věci, za které nezavírají a pronásledovaný lidi nemají. No jasně, jsi bojovala. A bylo, no, já to slovo nemám moc ráda, ale to je jedno. Ale myslím si, že tady je to prostě, jo, že to je jako hodně diferencovaný. Ty říkáš návod, jak teda dospět tomu pochopení té minulosti konsenzuální. No, to by ovšem se to nesměla vlast politika. A to bychom ovšem museli žít zase v nějakým jiném světě bez časí, nebo třeba v akademickém světě, který je do toho světa vyloučený. Jo? Mě ten kontroverzní přístup taky vadí, protože upřímně řečeno, jestliže prostě lidi, který v 89. byli ve fakultních výborech SSM, mě vyčítali, že jsem levičák, tak mě to přijde úplně postavený na hlavu, úplně zvrácený. A to neuvádím proto, abych si postěžovala, to je spíš k smíchu, ale prostě proto, abych ukázala, jak jako najednou ty hodnoty a celý to hodnocení, jak je úplně zpřevrácený na ruby a čistě účelový, a že tam vlastně vůbec teda nejde o ty fakta, nebo o tu minulost, nebo o to poznání, ale jde o to, kdo, jaký trumf si vezme do ruky. A to je tedy přinejmenším poznání na strašnou škodu. To tomu poznání strašně škodí, protože jestliže k tomu přistupujeme tak, že to bereme jenom účelově, no tak se nemůžeme na nic zvědět o tom. Protože všechno, co bychom se dozvěděli, je interpretovatelný ve prospěch té strany, tamté strany, jo, a vlastně nezůstává ta minulost, ta historie, ten příběh a ten diskurs, nezůstávají sami sebou, ale mění se v nástroj něčeho úplně jiného, což je pomoci. Já bych chtěl dodat jeden terminologický problém, já jsem už o tom hovoril v úvodě. Chcem na tým nadviazat v tom, že o čo vlastně išlo. Okamžite po novembri, hovoril som o tom vytvarnom umení na Slovensku, sme robili na Hrade veľkú výstavu tých, ktorí boli zakázaní. Nazvali sme ju umenie proti totalite. Ale časom, ako manželka, ktorá je historička, začala spracúvať tú tému, tak dospela k názoru, aké proti. Tí ľudia len fungovali tvrdošíne na princípoch slobodnej tvorby.
Čiže napriek, ja neviem, adekvátne slovo v češtine. U nás napriek znamená niečo, že nie, vzdor je už uvedomé, to je uvedomé, ale nie, napriek je taký, to je jedno, či to je principiálny postoj. Je to už nemá čo? Bez ohľadu na. No ale to je, to nemá tú silu. Robiť prieky znamená byť sám sebou a neracionalizovať to. A tí ľudia presne na tomto princípe fungovali. Napriek totalite. Hoci s ňou nebojovali, ale aj vladí tým pádom. Čiže niekde tu sa možno pohybuje definícia toho. Ale vzdor je už to je boj. Vzdor je už boj. Napriek to je kartografický. Takže to je len téma nie pre našu, ale napriek na Slovensku znamenalo a just. Na just, to je nejlepší, jo. No jo, ale to je právě, to je... To se jenom právě, že diskurs nastoluje vlastně všichni, nebo všichni se nějakou míru a já to nikomu nenocuju, ale já to jako už dlouhou dobu, protože ty ataky vůči nám, třeba vůči mý rodině, protože jsme právě se hlásili k levici, byli jako tohoto typu, a to dokonce i přestože Petr nebyl v komunistické straně, tak tohoto typu ataky nás provázely celá 90. léta. Spíš jako poslední dobou trochu už začali jako upadat jako pod ten práh, jako, jo. Takže to mě nutilo jako tím věcem hodně přemýšlet a dospívala jsem názoru, že je opravdu jako ten slovník já osobně, že budu volit prostě takový a žádným způsobem tím neodstupuji od těch hodnot samozřejmě. Já chci říct, že to byl samozřejmě jakékoliv ataky tohoto typu jsou ostudné a ostudné a to je jasné. Já jsem jenom chtěl ještě říct, nebo není to jasné, chci tím říct ostudné slovo, ale to je přece to téma jako najůst, nebo respektive prostě oni dělají něco, vystoupí z toho systému a tam žijí. To přece celých 70. a 80. let tam bylo plno knihy, které jsou o tom o undergroundu Ostravy, o tom, jak žili undergroundové komunity a tak dále. Tak to byly pokusy přece o tohle odstoupení někam a žít se svým vlastním životem a tak. Vy samozřejmě znáte debaty, které se vedly v souvislosti s Vaculíkovou v 88. roce, když napsal to knihu Ostatečnosti. Jo? Ale Havel tam přece jasně říká, kde jsou ty hranice, nebo jak to poznáme. Jo? Prostě jednou zavřou toho, podruhý toho, vás nezavřou, proč nezavřeli vás? Jako, tato jako taková skákavá represe, jo? Která nemá jako svoji jasnou logiku, ale prostě takhle si to vybírá. Jo? Ten stát. Což možná na Slovensku bylo nějak jinak, ale tohle mě připadá jako parafitnost toho režimu a možná, že prostě si nevybíral všechny a tudíž jako to platí, že nebyl totální nebo totalitní, nicméně svým způsobem ještě podivější, nebo nabízel slovu konformity. Jo? Nabízel to, že když prostě se někdo bude, dokonce nabízel konformitu pro určitou elitu disentu, prosím tím, že vás nezavřeme, protože jste příliš známý, prostě se dostanete do této pozice. No, ta základní perfidnost a nevypočítatelnost, zase si myslím, že nespravuje ten stát, ten základní intence ovládnout tu společnost. Teď jsem se ještě vzpomněl, když jsem se ptal, jak se říkalo, jak se teď Německu říká režimu NDR, tak se říká autokratický systém. Autokratický režim, že vláda od roku 46 do roku 80 autokratický, což mě zarazilo, protože autokratický, to se u nás to mě nepoužívá. Používají SED diktaturu. Ano, to má trochu, ano. Já jsem slyšel, určitě taky, no. No ale když už Petruška se zmínil o tom, že jsem říkal, že jsem proti něčemu nebyl, tak jsem to myslel tak, že jsem chápu jako se nějací mezi tím, že se, protože se chci chovat svobodně, že se beru za nějaké hodnoty v pozitivním slova smyslu, i když třeba podepíšu petici za, nebo podepsal jsem petici za propuštění toho, tak jde téměř rozpokládání hodnoty, nebo já
vyjádřím solidarity, takže to spíš beru jako, možná je to kravina se tomhle nejpad pro něho, ale prostě spíš jsem to cítil jako pozitivně, pokud jsem se choval teda aktivně. Jinak myslím si, že trefně to nazval, když se řekl, že ten režim byl mnohem odpudivější, ještě v určitých ohledech, pokud vím, tak Olaf Palme vymyslel název, že československá organizace byla diktatura kreatur, nebo kreaturiátur, nebo nějaký takovýhle výraz, což se mi obzvlášť líbí. A můžeme to do dneška cítit nepochybně v tom, že určité ty vzorce chování se opakují prostě do dneška, všichni vlastně známe. Velmi typicky v tom, že prostě lidi pořád třeba říkají dneska, já mám tohle řekni ty na soud, já mám hypotéku, já nemůžu, že nebo řeknou něco a zajdou za roh a řeknou něco někomu a zajdou za roh a úplně bez mrknutí oka řeknou někomu úplně něco jiného. Takže věc, co se prostě děje úplně běžně a je to podle mě opravdu dědictví tohohle mrakního nezačení národa, který se tady dělo. Ale já bych teďka rád teda otevřel to diskuzi a pokud se chcete na něco zeptat, nebo tak bych prosil, kdybyste se představili a řekli nám zároveň, na koho z panelistů míří vaše otázka nebo připomínka. Já len keďže to jde na internet, tak možno by bylo dobré, keby se vrábilo na mikrofon i z hlediska. Jestli můžete teda přijít se, pokud dáte. Jak se vám přijít, to je taky. A to mě napadlo, že kreaturokracia. Mě bylo v 68. roce 13 let. Chtěl bych připomenout, že to byl první globální střet. Jste se nepředstavili tady. Jmenuji se Pavel Kozák, mám teďka po vítězném listopadu vystudovanou filozofickou fakultu na úrovni bakaláře z filozofie a estetiky. A tak vrátím se zpátky k tomu. V roce 68 šlo o první globální střet dvou civilizací, čímž se možná dostaneme i k té Koreji, i k té archeologii možná, protože poprvé jsme byli konfrontováni s cyklickým pojetím naše křesťansko-židokřesťanská civilizace, která má od alfa omega, byla najednou konfrontována s těmi hinduisty a všelijakými hippiesáky, kteří byli v Americe. A to je právě hlavní jaksi kritika k tomu, co já potom dál řeknu, protože je jasné, že když žiju na backgroundu křesťanské civilizace, takže využívám nemocnic třeba a nepočítám s tím, že teda se nějak znovu zrodím. Nicméně naprosto otevřených zdrojů vyšly čtyři indologické knihy v době mého dospívání, takže já jsem zároveň navštěvoval evangelický kostel, přípravu na konfirmaci, ale najednou prásk do nosu vyšla Hatha yoga, yoga vůbec, vyšla moudrost a umění starých Indů a vyšla v neposlední řadě taky Kama Sutra, protože tehdy už vyrašila najednou krása bez závoje a takové věci. Takže pro mě jako pro puberťáka to bylo dost zásadní to, že na rozdíl od evangelického kostela, který mě ohledně sexuality nedával radu, tak v té indické filozofii to bylo rovnou zabudované. To říkám předem, abych to taky trochu nadlehčil, ale je to pravda, protože jsem do dnešního dělám, protože potom pracuju. A chci říct vám teďka teďka, protože jsme nebyli za krátce, protože já nevím, jestli jste viděli někdy nějakou náboženskou mimořádnou událost. Já jsem například viděl, když jezuitovi z okolností Bratislavě upadla proměněná hostie. To je mimořádka, jak nechci říct co, protože to políbí to místo na té zemi, že to starý 70-letý dědek. A jo, čili pro mě jako pro evangelika, kde teda neproměňujeme tu hostie, to bylo taky mimo jiný zajímavý divadlo. Jo. A teďka chci říct jednu věc. Na rozdíl od vás, u kterých odečítám vám z úst, jaký máte vlastně ten poměr, ten nadřazený princip, kdy teda bych čekal, že teda vy zřejmě jste militantní, že prostě jako se musí, že když je nějaký režim, tak pro mě to oddělení, abych neudělal tu mimořádku, kdy já vstupuju se svým aktivním činem jako karmajogín, karmický princip. Upozorňuji, že i když bychom si odhlasovali, že je to pro nás nesmysl, že takže téměř miliarda lidí a ty buddhistické země ještě možná i víc, jo, tímhletím rozhraničením. Čili pro mě jsem si říkal, no ten Husák a tímhleti lidi, no ty si to přece musí vyřešit sami. Jestli oni se změní v nějakého Pišišvora, teďka zase Feilingerova filozofie Alstom,
Alspot, jako kdybyste, vy se mě zeptáte, věříš, že se změníš, píšiš vorek, když něco uděláš? No Alspot, asi tak jako věřím, že Ježíš chodí mezi náma, že jo, že stál z mrtvých, jo. Takže, teďka je to velice důležité, protože já jsem takhle opravdu žil celý ty leta. A jednak se teda ptám, zda vy máte nějaký nepsanou, zřejmě teda nějakou židokřesťanskou zásadu nad váma, kterou neříkáte běžně. Za druhý, čím teda kritizujete, že bychom si sem povolali indického velvyslance a řekli bychom mu, vy jste pěkný hlupáci, vaše miliarda lidí, že věří na Karmanový zákon, jo? A za třetí, teďka to opravdu už nebude legrace, pro mě bylo, tak jako tomu katolickému faráři, když upadne na zemta hostie, tak pro mě byl absolutní šok, že za současného režimu se může uznat praxe člověku, která je v totalitním režimu, bez nějakého jeho přerodu. Jo, že prostě se mu ta praxe uzná. Já bych chápal, že tak jako kolega dělal tu archeologii, takže jsme měli furu času na to, aby jsme se třeba naučili cizí jazyky nebo něco takového a nastoupili do nějakého toho režimu. Já ještě chápu, já se dovedu vyrovnat s tou nerehabilitací lidí, kteří nesměli studovat, ale nedovedu vůbec, nemohu absolutně jako karnevín strávit, že dnešní personalisti uznávají někomu ty zlozvyky, který se naučil za toho totalitního režimu v pracovní praxi, protože pro mě ta práce, ta činnost, ta aktivní činnost je ten rozhraničující prvek. Spirituálního typu, je to pro mě otázka na úrovni bohoslužby. Děkuji za to, že jsem tak to někdo... Tak se tváří, že asi bychom měli se k tomu vyjádřit. No ale já se samozřejmě vyjádřím. Já nemám vůbec chuť vykládat cizím lidem o své spiritualitě, ale řeknu jenom tolik, že bez ohledu na to, co věřím nebo nevěřím, tak pro mě prostě, když zavřou nevinného člověka, tak je to moment, kdy mám zvednout hlas. To je všechno, já na tom nic bude takového nevidím. Máš nějaký tlumšení? Ne, já jsem tak uvažil, že byli kde je nějaký další nás bude tak nic věd. Já teda, jak jsem se poslouchal, tak... Vy jste se taky teda představili. Ne, já jsem Jiří Míslas. Jak jsem se tak poslouchal, tak vy jste se zabýváte prostě jedním krátkým historickým obdobím, nějakých 40 let tady u nás, v tomto malém bývalém Československu. Je teda, ale myslím si, že by se této věci mělo přistoupit nějak historicky a komplexně, čili já bych položil několik otázek. Byla někdy v historii nějaká totalita, dejme tomu třeba Bachův absolutismus nebo Metternichův absolutismus, nebo když jeden druhý prostě potlačil povstání českých stavů opravdu těch 27 českých šlechticů, nebo ještě dříve. A je potom ještě jiná totalita, třeba je v Číně totalita. A jak funguje ten čínský režim? Je to režim nejefektivnější v současné době, nejrychleji se rozvíjící. Jsou totalitní režimy někde v arabské a jsou muslimské státy totalitními režimy. A není současný režim, když říkáte, že jsou různé úrovně totality, není současný režim taky totalitní. Co politická politikost, která teda ovládá nás všechny a omezuje naše svobodu projevu, není to teda taky totalitní jev. To je nesmírné množství otázek, ale určitě někdo rád na někoho. Na to se samozřejmě do nekonečna výborné téma dal nás dlouhé zimní večery. To ty cizby pravdy lidstva, různých protivenství a různého toho utlakovat. Jiná věc je, že v tom roce 68, nebo dobře, tak v 70. a 80. letech byly režimy ve velké části Evropy, které se vyznačovaly něčím úplně jiným než totalitou. Prostě
zkrátka představa, že by tam někoho zatkli za opisování knih nebo za vlastnění některých knih, které navíc prostě byly například knihy a nositelé Nobelovy ceny, byla nepředstavitelná, absurdní a nesmyslná. V těchto zemích nebyl žádný problém cestovat do jiných zemí, vlastnit... O jakých zemích mluvíte? No, byl třeba o zemích západní Evropy. O tom jsem mluvil tady. Dobře, a tím chci říct si, že prostě, že s těmi, myslím, že stojí za to se nějakým způsobem porovnávat v daném období. Jo? Samozřejmě, že prostě situace po bitvě na Bílé hoře byla taky asi nepříjemná pro určitou část společnosti, která jako pozdě feudálního typu, nebo tak nepochybně ne, nepříjemná, tragická tak. Ale skutečně myslím, že má smysl se srovnávat ty věci pouze v nějaké době. To totalitní, protože... Proč to byl totalitní režim? Byl zračím jiného typu. Skutečně jako pravděpodobně režim faraonů. Demokratický teda. Ne, demokratický samozřejmě nebyl. To neexistovalo, to slovo respektive existovalo 2000 let předtím v Aténách, ale nikoli prostě pro Habsburskou. Čili každý si mohl říkat, co chtěl, jo, tehdy? Samozřejmě, že ne. Já bych se vás možná poprosil, kdybyste těž nechali slovo a potom to zvedl. Ne, já vám prosím tady toho toho. Obávám se, že na tom se, o tom se nedá nic mluvit, protože srovnával zejdem pouze to, co se srovnával. No, tak já jestli můžu, tak jenom k té Číně, tak samozřejmě tam je spoustu aspektů. Zajímavá otázka samozřejmě, jestli je Čína komunistický režim, asi těžko, když přerozděluje třeba jako 11 nebo 12% HDP, neexistuje tam vlastně státní systém sociálního zabezpečení a tak dále, tak vlastně svou polohu to určitě není režim komunistický. Totalitní aspekty některé samozřejmě podstatné má, ku příkladu to, že vlastně pozavírá členy náboženské, řekněme, sekty, která vlastně, nebo je to spíš taková tělocvičná sekta, že vidí už i nebezpečí v tomhle tom vlastně ve cvičení, v meditaci. Na druhou stranu hodně to souvisí s vývojem internetu a médií. Já si pamatuju, že na počátku 90. let jsem četl článek Miltona Friedmana právě o Číně, kde on zmiňoval to, že může existovat kapitalismus bez demokracie, pokud existuje svobodný ekonomický tisk. Protože ty podnikatelé a živnostníci potřebují nesfalšované, neskreslené informace o tom, s kým mají podnikat a jaká je situace na trhu, když ty informace nemají, tak se nemůže ta ekonomika rozvíjet. Jenže mezi tím vlastně de facto přestala existovat média jako ten nejpodstatnější zdroj informací a ty podnikatelé ty informace získávají na internetu o tom svém, a ne, nemusí už si kupovat prostě média, která nějakým způsobem kontrolují, to je prostě zajímavý aspekt toho. Takže to je jenom pár poznámek k Číně, jinak nejsem specialista na Saúdskou Arábii. Já ještě k tomu úvodu vášmu, jak jste pravili, že pouze 40 let, definícia totality, keď hovoríme o něj, je jistým způsobem nielen teoretickou záležitosťou, ale aj praktickou skúsenosťou. Nám teraz to znieva a o 10 rokov možno úplne to znieje skúsenosť totality fašistickej a komunistickej. Zomrú poslední živí účastníci tejto totality a už sa z toho stane teoretický problém. On už je aj teraz, ale ešte tí, ktorí boli účastníkmi a ako vedomými a bojovali s tou komunistickou totalitou, ešte majú ako správu z prvej ruky. Potom už to bude len taká teoretická úvaha, pretože už to nebude riešiť aktuálne veci aktuálneho života. Takže ja si myslím, že je to dôležité zaoberať sa tým, aj keď to bolo iba 40 rokov. Já jsem nepochopila vlastně smysl toho vašeho otázání a toho, že jste prožil řadu otázek, tedy jestli o
opravdu jsem nepochopila smysl té otázky. No, to vysvětlím teda. Prostě já si myslím, že když se přistupím k nějakému tématu, tak bych tomu měl přistupit historicky a hodnotit to v celém komplexu a nikoliv teda z úzkého pohledu nějaké zkušenosti bývalého Československa v nějakém časovém úseku, čili v celém světovém kontextu. Ale máme dnešní diskuse. Jsou 70. let a otázky, jestli... Z hlediska mářské civilizace, například... Já vím, ale když prostě mluvíte o totalitarismu, tak prostě... Ale my jsme se právě vůči tomu vymezovali a někteří jsme říkali, že to nepoužíváme, ten termín. Tam byl přece v té debatě otazník, jako jestli je to vhodný termín nebo není vhodný termín. No a říkáte, že totalitarismus se vyvíjí, čili já se, poslední otázka moje je, jestli na současném systému není taky prvek totalitarismu v podobě té politické korektnosti. A co to je politika? Já teda osobně politickou korektnost žádnou tady nevidím, jako v podstatě. Nárok, abychom třeba o lidech mluvili slušně, nepovažuju za žádnou, prostě já mám pocit, že se mohu vyjádřit o všem, co chci a já nemám potřebu třeba lidi urážet, jo? A jsou tady političtí vězni, nebo jsou teda v současné době? Podle mě tady nejsou vězni svědomí. Politický vězeň je kategorie širší. A já nevidím lidí, kteří by byli trestně stíhaní pro své politické názory, ale zaznamenala jsem jako třeba případ jako nespravedlivého stíhání, ale nebylo to kvůli názorům. Jako, jo? A dokonce jsme jako se tím zabývali, ale my jsme zaznamenali, že v kauze Čunek byla účelově obviněna Marcela Urbanová, a rok a půl trestně stíhaná a jako... Asi pět lidí jsme na založili výbor. V té svobodné jako společnosti si toho nikdo nevšiml, ale jsme založili výbor za Marcelu Urbanovou, přesně už nevím, jak jsme pojmenovali, a vydali jsme několik sdělení a to trestně stíhání bylo samozřejmě potom zastaveno, jo? Ale trvalo to rok a půl, ona byla skutečně účelově obviněna jako důsledek toho celé té kauzy Koníčůka. A nevím, jestli je to politický, nebo jak to prostě pojmenovat. Vy se domníváte, že tady jsou političtí věci? Já vás myslím, no. Pro své politické názory, jsou tady zavírání lidí, jo? Ne, to mě zajímavá věc. Slyšel jsem dělat dvě podrobnosti, slyšel jsem jmenu nějaký Plechanec, jo? Který prostě úplně nevěděl, co to nejmení na 10 let, nebo já nevěděl, co to To je člověk, který, jak já k tomu nám vím, to je člověk, který jako byl osouzený pro vraždu a jsou určitě lidé, kteří nás pochybňují, že se jí dopustil. Je to tak. Něco takovýho. No. Určitě, jo. A to má nějaké politickou souvislost? Má to politickou souvislost? No ale o sebe to lidi ani rád. Ale určitě sedí, no jasně, je plno nespravedlivě odsouzených po celém demokratickém světě. Bohužel. Justiční teorie se stojí rozjednou, tak... Já jsem mám Boris Kršňák a rád bych jsem vrátil tuto debatu do těch 70. a 80. rokov, jako jste to vyurčil na začátku. Najskôr možno toľko, že som maturoval na konci 70. rokov, aby ste vedeli, ako som ich asi mohol vnímať. Na úvod jedna polemika s Agnesom, pretože si nemyslím, že všetci umelci z šedej zóny slovenskí boli napriek totalite. Podľa mňa boli aj proti totalite, bola tam tá druhá vlna slovenského konceptu. Jano Budaj, dočasná spoločnosť intenzívneho prežívania, čo boli vyslovene politické akcie. Myslím si, že aj Julo Kolér, napriek tomu, že to vyzerá absolútne aj vtipne, tak to boli protirežimné záležitosti. Ale je to na dlhšiu diskusiu.
minimálně oni by to určitě, oni by to by s tím určitě souhlasili. A jedna taká drobná poznámka při této debatě, nevím, či tu nepůsobí trochu taký efekt, Zuzana Satmári mi raz povedala, že keď jej mama rozprávala o Osvienčime, tak sa pri tom usmievala. Ale neusmievala sa preto, že by Osvienčime bolo dobré, ale preto, že mala vtedy 18 rokov. A ja už ako stredoškolák som zistil, že tu existuje nejaká kontrola a mi bolo oznámené, že sa nemôžem dostať na vysokú školu preto a preto, lebo môj kádrový profil je taký a taký. Celé 70. a 80. roky, napriek tomu, že som sa nepohyboval v disente, ale skôr na hranici medzi tou kolaborujúcou a tou šedou zónou, celý čas som žil po vedomí, že niekto kontroluje moje kroky, že ako náhle niečo urobím, tak bude za to postih. Organizovali sme nejaké akcie, všade bolo cítiť kontrolu štátu. Na konci 80. rokov som mal na krku EŠTB a zlakol som sa, lebo vtedy som už pašoval nejakú exilovú literatúru na Slovensko, už som mal dieťa, zlakol som sa, čo sa deje a nebolo mi všetko jedno. A až po revolúcii som vďaka tým komisiám, ktoré sme mali na EŠTB, zistil, že to bola štandardná záležitosť, pretože som na osvetovom stredisku, kde som nastúpil, vystriedal človeka, ktorý tam bol agentom a keďže kultúra bola vo veľkom záujme EŠTBákov, tak tam hľadali nejaký nový kontakt, oslovili mňa. Takže no, nemyslím si, že takto vyzerá post totalitný režim. Myslím si, tak ako tí v 50. rokoch doplatili na to, že ich súdili, zatvárali a trestali a byli policajti, ktorí zažili vojnu. No tak potom samozrejme, že potom zmekčení tých 60. rokov, tá nová generácia, ktorá aj mlátila, aj zatvárala, aj súdila, už nebola taká tvrdá ako v tých 50. rokoch, pretože sa celý ten svet trošku posunul. Napriek tomu nemám pocit, že by sme nemohli slobodne o tom režime hovoriť ako o totalitnom. Chce niekto? No, ja práve s tým mám trošku problém, pretože na mě působí jako takový zaklínadlo. Samozřejmě, a znovu opakuju, že to byl režim založený hodnej, nepochybuju o tom. Ale myslím si, že to, že bylo možné se z té kontroly vymknout, jo, to, že tady byly v polovině 80. let, tady byly skupiny lidí, kteří zcela vědomě vůbec nešli na vysokou školu, kteří se vůbec nikdy nepokusili vydávat svou tvorbu v oficiálních nakladatelstvích, že tady třeba působila jazzová sekce, která s jakýmsi povolením, nepovolením... No, tak je potom pozatýkali, no, nakonec. To taky potom pozatýkali, no dobře, ale pozatýkali je po činnosti, která to byla léta. No, ano, ale to už... Ne, já nepochybuji o to... Ne, v 50. letech existovaly náboženské společnosti, existoval cosi jako, jako katolický arbitrát, vyšel o tom Cesadlo, nebo by měli spisovatel Cesadlo. No prostě existovalo cosi jako vzniky, ale to skutečně o 50 letech bych nechtěl se mluvit autoritativně nějakým způsobem, jo? Ale určitě, nikdy pravděpodobně, až na skutečně drastické výjimky, nemůže ten státní aparát nebo ta státní moc ovládnout cokoliv proti jakési přirozené lidské antropologické konstantě, nějak se chovat. Nějak se něco... Já s tebou nesouhlasím, protože záleží na té míře. Jestliže to obyvatelstvo sterilizuješ tak, jak se to stalo za stalinismu v Sovětském svazu a za Stalinova života ve všech těch zemích, jo, tak se ty lidi skutečně neodvážejí. A kdyby někdo, já nevím, v roce 1952 se pokusil vydat informace o chartě a podepsal se tam jménem a adresou, no, tak jako nejrozumější z toho udělal, bylo to spáchnout do zákonu, protože jinak si okamžitě podepsal cestu do kriminálu, ale opravdu v těch 70. a 80. letech už to takhle nebylo. Těch iniciativ bylo hodně a ty lidi vystupovali pod svým jménem.
Jo, a to nebylo jenom to nebyla až karta. Sice v edici Petice, v edici Expedice, ty lidi podepisovali ty strojopisní knihy. Pro své přátelé obsal, buď autor, nebo Václav Havel, později Olga Havlová. Jo, ty lidi jak si dávali na srozuměnou každému, komu to přišlo do ruky, že oni dělají něco, s čím stát nesouhlasí. Já mám jednu otázku. Ten problém, který máme, je možno v takomto příkladě pomenovat. Po skončení druhé světové vojny, keď ten komunismus se rozběhl naplno, tak někteří, jako vraveli, nespokojení s tím, jako se to vyvíjá, tak za toto nás střílali ty Němci v horách. Po novembri 89, keď nespokojení ľudia s tým, ako sa to vyvíja, podobne hovorili, tak hovorili, tak za toto sme my štandali kľúčami. Že je to rozdiel? A to je ten problém, čo je totalita, čo nie je totalita. No, ja si myslím, že sme hodne teda pominuli pro mňa teda nemluvili sme vôbec o nemožnosti skoro cestovať a tak dále. A o nějakých těch ponižujících procedurách, o drátech na hranicích a tak dále, to taky zpravdu o většině diktatury není. Ale je to ještě ten jeden aspekt, třeba ta povinnost pracovat, to z dnešního pohledu vypadá skutečně, řekl bych, skoro orwelliansky. A bylo to v té společnosti zařízeno i tak, že já si třeba vzpomínám, že na těch záchodcích metrů ty rázebáky takzvaný, ty byly všechny prostě jakýsi agentky. Ve smyslu, ne skutečně, když se tam někdo chodil pravidelně mít do toho záchodu očistit zuby, tak z toho práce pravidla vyplývalo, že ten člověk asi nikde nebydlí, a když asi nikde nebydlí, tak patrně nepracuje. Takže ona toho člověka, a já to vím od svých známých z té doby, který třeba přespávali někoho, kde netekla voda a tak dále, prostě po pár takové návštěvách pravidelných a provedení osobní hygieny v záchodku metru už tam čekala hlídka VB a kontrolovala, jestli má razítko na občance, že nikde pracuje. Takže to mě trošku připadá jako aspekt docela silný totality svým způsobem. No ale to je přeci nyní, když člověk občas se setká třeba s mladými lidmi, tak je tak toto považují za velmi pozitivní jak toho režimu, jo? Protože prostě stát se postaral o povinnosti státu postarat se člověku o práci a tudíž prostě se zachytit do toho systému a nepochybně to ten takže tohle je velmi dvojlomná a paradoxní záležitost, jo, té pracovní povinnosti, jo. Na jedné straně samozřejmě z hlediska nějaké svobody, byť abstraktní, ale prostě svobody člověka, tak pochopitelně člověk je sám odpovědný za to, na druhé straně prostě, když tu práci nemůže sehnat a nemá ji a není zachycen do toho systému, tak tím asi trpí. Takže to je problematičtější věc. Ten stát nepochybně chtěl, aby všichni pracovali jako šrouby. Ten stát nepochybně chtěl, aby všichni pracovali, ale mám teď přesně pravdu, no. Že dneska je na to nahlíženo opravdu někdy se sentimentem. Ono to teda bylo tak, že nebyla pracovní povinnost, nicméně existoval trestný čin příživnictví a tam byly třeba naplněny dva znaky. Jedna jste se musel soustavně vyhýbat poctivé práci a současně jste se musel obstarávat prostředky nekalým způsobem. To znamená, když jste nepracoval a pak jste u toho výslechu na sebe nic neřekl, tak vás nedokázali posoudit za příživnictví. Jako to ještě složitější, nebo jste žil z úspor a prokázal jste, že žijete ze úspor, tak vás také nemohli usoudit za příživnictví. Ona nebyla pracovní povinnost. Ale velice často lidi spadli do toho, že jak si třeba uvedli, že je živý rodiče a rodiče jim chtěli pomoct, řekli, že je živý a to bylo to, že se přiživovali. Ale to, že neměli, nepracovali tři měsíce, to byla ta občanská průkaze po třech měsících jste byl, byla to důvod k tomu být předveden na policii, zatčen a předveden, ale je ok, když si to pamatá, samozřejmě, že kdo nepracoval, kdo podezřeli, samozřejmě, ale pojmově nebyla pracovní povinnost, ale existoval vlastně čin příživnictví, který se manifestoval takto. Dá se tomu samozřejmě zjednodušeně říct pracovní povinnost, jo? Samozřejmě, že dá. Ale když jste žil třeba ze zdrojů, jako z vydání svých knih v zahraničí, tak
tak ne, a já jsem taky třeba nepracovala. Ale obyčejně člověk věděl, že ano. Práci dostane. Jo? Ano. Já se o něho někdo postarám. Vidět to by to práce má samozřejmě příšerná nebo tak, ale absolvent vysoké školy. No, ne, já jsem přišel oblídnout ten sál hlavně a říkal jsem si, že týhle domáty se nebudu zapomenout, ale hned teď si to tady trošku nabudilo. Já myslím, že se tady míchají úplně prostě neslučitelné věci. Jestliže ty jsi říkal, že tady byla povinnost pracovat, tak to Hanka říká dost přesně, že to nebylo tak jednoduché, že to byla povinnost, ale to byla jedna snánka, řekněme, politického konceptu, který bych tak úplně nezavrhoval, jak říkal Jirka Peňáz, je dneska hromada lidí a já, když jsem se zabýval léta prostě tou otázkou romskou, tak myslím, že ty vzpomínají nostalgicky na doby, kdy prostě to zaměstnání pro každého nějaký bylo. A to platí i pro nás, koho ty policajti buzerovali. Víceméně. Jako někdy šli až tak daleko, že ten člověk skutečně nenašel zaměstnání. A to pak byl ten duší. Ale druhá věc je, že jsme neměli pasy, tak já jsem neměl prakticky až dokonce pas. No, že mě to osobně nevadilo tolik, tak to je můj problém, ale to byla sprostěrna. Ten systém skutečně se choval, chcete-li to nazývat totalitně, jako totalitní systém. Oddělme tyhle dvě věci, tady byla nějaká koncepce, dejme tomu socialistická, kterou můžeme kritizovat a polemizovat prostě s rovinou té politické koncepce a jejího naplňování. A druhá věc byla prostě mocenská struktura totalitního charakteru, prostě institucionální, STB a tak dále. Teď nedávno jsem vyjadřoval k nějaký polemice ohledně těch romských věcí, ohledně záležitosti okolo tábora v Letech. A ten zajímavý výsledek té debaty je v tom, že tady byl nějaký pan Polanský, o kterém jste slyšeli, a on tvrdí, že policie vyslýchala lidi, kteří se s ním stýkali a kteří prostě se zabývali tou romskou otázkou. Má i nemá pravdu. Nebyla to policie jako instituce, nebylo to žádné STB. Ale zažil jsem sám na vlastní kůži, že městská policie v Písku nás buzerovala, Beslany nás buzerovala, když jsme se snažili něco dělat. Jinými slovy, ten aparát není státní, ale je tady pořád nějaký, samozřejmě každý stát má nějaký mocenský aparát. A teď je otázka, kde se to vybalancuje. Já tím vůbec nechci obhajovat ten režim, který byl předtím, vůbec nostalgicky se na to nedívám, ale chápu úplně někoho, kdo je nezaměstnaný a nemůže to zaměstnání sehnat a dostává se do těch zoufalých sociálních pastí, které s tím souvisejí, že docela legitimní je pro něj prostě říct si, jako hold, zvonili jsme klíčem a dopadlo to takhle, že jo. Takže já si myslím, že je dobrý tyhle dvě věci úplně oddělit a nebavit se o tom z toho pohledu, řekněme, sociální koncepce toho státu, který v sobě zahrnoval i jakousi až povinnost pracovat. Na druhé straně ty všechny buzerace počínají tím, že prostě někdo se nedostal na školu, někdo prostě nedostal výjezdní doložku a tak dále, tak dále. To jsou dvě podle mě docela věci, které bychom měli být schopni rozdělit. A taky je dobře asi si uvědomit, že celá ta politika se nějakým způsobem vyvíjela, že byla nějaká v 50. letech, nějaká v 60. letech, pak byla nějaká, se to zase nějakým způsobem proměňovalo u nás možná míň než v tom zbytku toho Sovětského svazu po té perestrojce a tak dále. Byly různý doby, kde ta váha toho totalitního aspektu byla úplně jiná, takže bychom chtěli celý tenhle systém prostě takhle zabalit do papíru a říct, tam to byla totalita a tohle teď totalita není, tak si myslím, že jsme měli velmi opatrný a potom prostě na tom ústavu, který se teď děláme. Když se někdo reagovat nebo další dotazy možná, příspěvky, Michal Čakr. Já myslím právě, že se to nedá oddělovat, to, co tady zrušil.
slyšel kolega Trojan, že je to projev jedné a téže věci. To příživnictví přeci byla pracovní povinnost, protože stát měl všechny na výplatní listině a tím byl na něm závislý. Proto se to takhle dělalo, proto ten paragraf o příživnictví, já neznám nikoho téměř, kdo by prostě nepracoval a nebyl pod tou nějakého postihu, protože poctivá možnost obživit, která neexistovala žádná. Zamysleme se nad tím, co je to ten totalitní stát a režim. To je přeci snaha, a pak se můžeme bavit o tom, jak úspěšná, totálně kontrolovat naše životy. To, že někdo, jak říká Petruška Šustrová, s nimi nehrál, že nechtěl na vysokou školu, že byl tenhle výbor a tamhle ten výbor, no to prostě bylo vždycky, ten stát nedolehl úplně všude. Přeci i za protektorátu se hrajou amatérské divadlo. Hrálo se v Terezíně, provozovala se hudba, která byla schválená, ale ten stát, ten režim měl ambici kontrolovat každou čárku v novinách. Nevyšlo písmenko v knížkách, které by nebylo schválené, nebyli jste moci být vedoucí v samoobsluhy, když vás neschválil závodní výbor KSČ. Prostě neměli jste nejmenší šanci, nenatočilo se poličko filmu, nezahrála se notička, pokud jste neměli přehrávky. To, že prostě někdo zvolil jinou cestu, třeba Plastikov řekl, na okrašku na té vaše přehrávky budeme hrát, když to hráli a dohráli taky. Zatímco třeba, já nevím, Ambroš přejmenoval Jasnou pálku na hudbu Praha, aby ty přehrávky získali. To znamená, že každý se v tom nějakým způsobem pohyboval, ale byla taky totální kontrola ekonomiky, totální kontrola cen, ceny neměly svoji signální hodnotu. To je totalitarismus, teďka zapomeňme na chvilku na nějaké ty vjezdní doložky, dobře, diktatura, které byly zjevně totalitní lidi, mohli tenkrát ještě cestovat, nebo Španělsko si dál, jak se dalo vycestovat do 30. letech. To je jiná forma totality. A proč ta totalita je jiná v 50. letech než v 80. letech? A proto, že oni od toho západu najednou něco chtěli. A potřebovali. Tak oni přece neměli co žrát, obědět z Evropy. Ukrajina neprodukovala, Sovětský svaz musel dovážet tuny a miliony tun obilí, no tak prostě pak přistoupili na ty helsinské dohody v 76. a už jim začalo být vidět do kuchyně. Nakonec charta vznikla jako reakce na to, aby režim aspoň dodržoval to, co v těch Helsinkách tenkrát podepsal. A to, že prostě existoval výbor na obranu a spravedlnosti, a je právě důkazem té totality, ne té svobody, kterou poskytoval. Protože už se to začalo rozvíjet, rozkližovat a, jak říkal Jiří Peňáz, začalo být tlející. A totalita v tom svém úmyslu, v té své intenci, to byla vždycky a naprostá kontrola všeho. My jsme měli kapátu kamarádu, která se zabývala především pítím piva, že jo, a hrozně tím jsme nahrad na malý straně dělali prostě nějaký šmuprnám, kde běhají spoly, které znáte to všichni, měli jsme své plesy, museli nasadit fízle, aby to měl všechno pod kontrolou. To je jejich snaha, všechno to mít pod kontrolou nějakým způsobem ovládat a nad všemi prostě vyselte na moku meč, že tě můžou prostě jedno krásného dne zavřít. Seberu ti papíry, seberu ti auta, seberu ti řidičák, seberu ti telefon, seberu ti kde co, prostě ti na vysokou školu, když tam seš, tak tě z ní vyhodějí ze zaměstnanců, je to vždycky tady bylo přítomné, to je vlastně totality, ta přítomnost, která tady byla každou chvíli. Takže bez ohledu na slovíčka, a jestli to bylo něčí soft nebo hard, nebo buchví jaký, a to myslím, že když nesejde. Já děkuji, já nejenom než odpovědí ostatní, ale jako technickou připomínku, protože jsou tady i mladší generace, který to mohli chápat své seny. Tohle já náhodou teda dobře znám, Michale, protože se na vás vyráží přehrávky. Pokud jste chtěl být amatér a hrát zadarmo, tak jste přehrávky nepotřeboval, potřeboval jste razítko, jo? Který měl hrát bez přehrávek. Razítky nějakého zřizovatele, bez přehrávek, ale nesměl jste dostat za svůj koncert, kdyby na vás přišel tisíce lidí ani korunu. Ty přehrávky museli už v 80. letech dělat takzvaný poloprofesionálové, který už chtěli hrát za peníze a tak dále. Takže jenom prostě skupiny jako hudba Praha, žádný přehrávky v 80. letech už nebyly. Prostě se hrálo zadarmo. Tak jenom musím to padnout.
Já jsem si teď nebyl jistý, jestli nevyučuje, že ty starší, ne, ty tam měl roce 50, bylo 20 let, dál to nebudu počítat, ano. Ale chtěl bych poznamenat, jsem velmi vděčný předchozímu řečníkovi, že se pokusil definovat pojem totality. A že ho definoval, prosím vás, já jsem to hledal, když jsem sem chtěl jít. A jediný jsem našel z aktuální, teda z internetu, neměl jsem tolik času, jsem našel u pana Jocha, který prohlásil, že tedy totalita, zhruba jak to definoval kolega, je snaha tento systém, který se ovládnou vše, jako podrobit si celou společnost ve všech ohledech. A teď je zajímavé ovšem, že on tam jmenoval dva případy, tedy nacistická totalita, komunistická totalita. Jenomže už jsem opatrně zmínil, že není stavu, nebo nechci se vyjadřovat asi tak, že k období francouzské revoluce, že jo, k období jakobínské diktatury. Ale prosím vás, podle mého názoru, tato definice, a proto já bych ji nepoužíval, má totiž jednu věc, já mohu najít křesťanské nebo islamské režimy, které se o toto pokoušejí a prosazují to také. Takže prosím vás, ta definice, ovšem je otázka, jestli teda můžeme jako to měřit jenom mírou toho útlaku. Když se dohodneme na té definici, která tu byla prezentovaná, pak ten režim, on se pokoušel stále ovládnout všecko, ale neměl tu sílu, že jo. A tam je prosím vás podstatný rozdíl z tohoto hlediska. Že proto si myslím, že je falešná teda ta diskuze prostě o totalitních režimech z tohoto důvodu. Že jo, a čili bral bych to asi takto. Kromě toho se tím zastírá ještě jedna skutečnost, že ona existovala teda rozdílný postoj teda populace k tomuto systému. Že se teda mimochodem zastírá zcela skutečnost, že tedy po válce tu byl obrovský obrat doleva, prostě z toho důvodu, že to bylo příšerné rozčarování situací, kterou končila velká krize 30. let, která přišla ve světovou válku a přinesla sebou hrůzy tedy nacistické okupace. A tento moment, jak si je popírán de facto v té diskuzi, prostě o to tady těže. Ale já bych mluvil dlouho, takže to začím stačí. Kdo chce reagovat na teď za příspěvky? Já si uvědomuju, že bychom si tady pravděpodobně začali opakovat to, co vlastně víme, nebo a někdo by to jako pánové před mnou to výstěžněji formulovali, vlastně tři. Takže nevím vlastně, jestli to má úplně smysl, ta debata, protože já se s tím... Já by mě zajímalo, kde tedy, jestli to slovo totalita, to je skutečně prostě pro učence politologie a historiky na nějaké jiné, jestli ve 20., jestli tedy by se to stáli na nějaké režimy mimo 20. století, mimo evropskou kulturu, no, určitě by se našly samozřejmě nějaké tyranské režimy, ale ta totalita přeci, jak to chápeme my, je prostě ještě věcí té naší doby, moderní doby, která ovládá, která má možnost používat technické prostředky a navíc prostě je to ideologie, aspoň která je spojena prostě s tou postkřesťanskou nebo postpředstavou vytlačení toho spirituálního rozměru nebo té transcendence, čili prostě té představy, že aspoň teda ten život byl odměně někde jinde, než pozemské existence, že ten ráj bude nastolený nyní za našich životů. Takže to jsou všechno ovšem složité věci a myslím, že bychom se velmi zapletli. No. Už se stalo. Tak chcete ani čo? Ne. Tak já si myslím, že už tak se budeme bavit v kuláře, že už tam bude jsou tohle dlouho a jsme ještě... Vy chcete něco říct? Vy chcete něco, co nevíte? Jo. Tak chcete? Ano, chcete. Co to nevím, tak chci. Dobře, tak budete mít závěrečné slovo, protože...
máte aby to nebylo zase moc zlouhý. To nebude moc zlouhý. Když bychom se vůbec nedostali k tomu hlavnímu, že jestli Putna je prostě katolický homosexuál, že? Prostě následně hlavním problémem sexuality, když se někdo škaredý sex, tak ten hlavní problém na světě je HIV, druhý problém je krize rodiny, třetí problém je demografická a tudíž ekologická krize. To znamená, já vidím, jak kolega říkal, jestli je nová totalita, velký nebezpečí v tom, že jsou nastolována úplně marginální témata. Jestli je někdo homosexuál v rámci katolické církve, je úplný detail z hlediska HIV, krize rodiny a demograficko-ekologické krize. Tím už si říct, prosím vás, jak to vzniklo? Tím neštěstím, že homosexuálové a uživatelé drog byli shodou okolností dobrým terčem pro fundamentalistické faráře a rabíny v Americe. A ten pocit, který má kolega, to znamená, oni říkali, vrátit se musíme, ty fundamentalisté, vrátit se musíme při prevenci HIV k fundamentalistickým základům křesťanství a židovství. Ale proč se kolega cítí odcizený je, že my jsme si jako středoevropáni dovolili mít nízký počet HIV bez tohoto fundamentalismu. Jo. A teďka v této chvíli vlastně kulturní imperialismus Ameriky, který zasedl celou televizi, nám zamezuje v tom, aby my Češi, kteří jsme ve své většině ateista, co je latentní sociální demokrat kantiánského typu, že jo, a co je ještě heterosexuál, tak jsme, my jsme nereprezentovaní, my jsme odcizení. Neexistuje síla moc, šel do televize a reprezentoval tam průměrného Čeka. A ještě jedna věc vás zklame. Průměrný Čech z nás paměti Kryla, a ne Havla. Dobrý, tak děkujeme za hezký závěr a všem účastníkům i panelistům děkuju, že se této debaty účastnili a těšíme se někdy jindy na nějaké další. Doufám, že se nám podaří ještě nějakou společnou akci brzku skutečně. Takže děkuji, hezký večer.